Před 80 lety českoslovenští vojáci bojovali v ulicích Kyjeva a podíleli se na jeho osvobození. Když jsme dostali úkol vytvořit tuto výstavu, připomenout tyto muže, tak jsme si uvědomili, že oni odcházeli do neznáma, oni věděli jediné, že mohou přijít o vše, že mohou nasadit vše, co mají, svůj život, a ta budoucnost z jejich pohledu, z jejich perspektivy byla více než nejistá. Velitel první roty kapitán Jaroš. Historické události neexistují izolovaně. My dnešní výstavu otevíráme v den, kdy si připomínáme 85. výročí křišťálové noci. Já se domnívám, že křišťálová noc stála i na začátku těch událostí, které si dneska připomínáme. Sokolovo, Kyjev. A jsem hrozně rád, chci poděkovat paní ministryně a panu generálovi, že nám umožnili tuto výstavu realizovat a že je to právě dneska. Děkuji.